Velešínský Jihostroj letos slaví 100 let své existence. 13. února tady představili jako jeden ze symbolů oslav knihu, která podrobně mapuje vše, co se tady před mnoha lety, ale i docela nedávno odehrálo. Kdyby se tam mělo vejít všechno za 100 let, tak to bude rozhodně více dílů a více stran než těch současných 184, tuším. Takže ten výběr byl skoro jedna z nejsložitějších prací, co dát, co nedát, co neopomenout, ale myslím si, že ti lidé, kteří se na tom podíleli, opravdu odvedli velmi dobrou práci a ta kniha opravdu vypovídá velice dobře o 100 letech Jihostroje. Kniha vznikala 6 měsíců a vyšla v nákladu 3000 výtisků. Primárně je určená současným i bývalým zaměstnancům, ale každý, kdo o ní bude mít seriózní zájem, tak se k ní určitě velmi snadno dostane, když si do Jihostroje napíše nebo zavolá. Kniha je neprodejná, dáváme ji zdarma. Publikace je jedna část věnovaná také vztahu města a firmy. Bez Jihostroje by asi nebyl Velešín, ale taky asi Jihostroje by nebyl bez Velešína. A ta symbioza skutečně se projevuje ve všech oblastech života, zejména ve zkvalitnění života lidí u nás ve městě. Tím, jak se začal rozvíjet Jihostroj, tak tím se rozvíjeli Velešína, co potřebují obyvatele, bydlet někde. Takže začali se stavět domy, vzniklo sídliště velké, potom sídliště nad Cihelnou, kde v podstatě do současné doby je největší soustředění obyvatel ve městě. Strojírenská společnost v posledních letech přispěla i k rozvoji a udržení služeb občanům, a to především v oblasti zdravotnictví. Nové zdravotní středisko, je tady prostor právě pro lékaře, pro rehabilitaci, je tady ale prostor i pro novou lékárnu a počítáme i s dalšími rozvojovými plochami, které doufám vedení Jihostroje také podpoří. Knihu připravoval kolektiv autorů, kteří sami mají k firmě nebo městu úzký vztah. Velkou část historie Jihostroje si pamatuju, prožil jsem tady víc než 40 let jako zaměstnanec v různých technických a obchodních pozicích. A byla to taková pro mě takový trochu návrat do těch předchozích let, kdy plno vzpomínek se vytratí, při tvorbě té knihy se znova objevovali. Kromě vzpomínek byly k dispozici také osobní archivy. A navštívili jsme i východočeský archiv, kde jsou uloženy dokumenty z té nejstarší historie firmy, neboť se tenkrát přestěhovala do Pardubic a tam jsme našli plno zajímavých věcí, o kterých jsem ani já neměl tušení. V knize tak uvidíte unikátní fotografie nebo dokumenty. Byl tam třeba úplný seznam zaměstnanců z roku 1920, včetně jmen a i platů, kolik tenkrát brali, takže to bylo zajímavé. No, byly tam výkresy té původní tovární haly první, která byla dřevěná a vlastně využívala zajatecké baráky z doby Rakouska-Uherska, který tehdejší majitelé firmy tam levně zakoupili, rozebrali, dovezli do Velešína a tady znova složili. Ta firma tady pak fungovala až do roku 1984. Více než 300 manažerů, marketérů, podnikatelů v cestovním ruchu a dalších expertů na turismus z celé České republiky očekává Jihočeská centrála cestovního ruchu mezi účastníky letošního 3. ročníku dvoudenní odborné konference TravelCon 2019. Akce se uskuteční 25. a 26. dubna v Českých Budějovicích. Cílem TravelConu je připravit komerční i nekomerční subjekty na nadcházející sezonu, seznámit je s aktuálními trendy turismu a inspirovat je k dalším krokům v jejich podnikání. Konference tak chce přispět k celkovému zlepšení kvality služeb. Ve dvou dnech plných přednášek, workshopů a diskuzí otevře TravelCon čtveřici hlavních témat. 2020 Green Region, média a marketing, udržitelný cestovní ruch a kvalita ve službách. TravelCon 2019 se také chce stát první plně udržitelnou konferencí v České republice, která je klimaticky neutrální a bezodpadová.